V sobotu 29. a v neděli 30. října mohly děti z Chlumce nad Cidlinou i širokého okolí zažít zábavný a zároveň strašidelný halloweenský víkend. Na zámek Karlova Koruna připlulo v těchto dnech na vlnách Cidliny několik pirátů, kteří pro děti připravili různé soutěže a aktivity. Nechyběla zde také pravá strašidla, která byla k vidění na netradiční prohlídce zámku. Celá akce vznikla díky spolupráci mnoha ochotných lidí, města Chlumec nad Cidlinou, Královéhradeckého kraje, akciové společnosti Kinský Dalborgo a občanského sdružení pro radost dětem. Jak tato spolupráce vůbec vznikla? Řekla bych, že úplnou náhodou, potkáním toho správného člověka, jmenuji tedy přímo paní Svobodovou, která přišla na zámek s nápadem podobné dětské akce pořádat. A vzhledem k tomu, že samozřejmě my nechceme pouze běžné prohlídky pro veřejnost, chceme ten zámek oživit i nějak víc atraktivnit, tak podobné věci samozřejmě pro nás jsou vítány. K vidění toho bylo na zámku opravdu hodně. Kromě pasování na piráty je pro ně přímo na zámku připravena strašidelná cesta, kde samozřejmě jedna místnost je věnovaná pirátům, ale také jich čeká ještě dalších pět, kde jsou další strašidla, jako například kostlivci, máme tady peklo, kam se nám na krátký čas přestěhoval Lucifer i s čerty, protože v pekle se zrovna uklízí a on nemá uklízení rád. Dále se můžou podívat do kuchyně k čarodějnici, uvidí Drákulu a můžou se stát na chvilinku i malým čarodějem. Ani okolí zámku nezůstalo prázdné. Pro dospělé byla připravena ochutnávka vín, řemeslný jarmark a k vidění bylo také dřevosuchání, které přitáhlo hodně zvědavých diváků. Ale ani děti nepřišly zkrátka. Je tady pro ně připraveno zábavné odpoledne, kde si můžou vyzkoušet pirátské i čarodějnické soutěže. Vyzkouší si, jak se Jack Sparrow dostal z ostrova, protože on tvrdil, že se dostal po hřbetě želv. Takže tady máme pro děti soutěž, že se můžou vlastně vtělit do Jacka Sparrowa a vyzkoušet si, že to není tak jednoduché se z ostrova po hřbetě žel dostat, a další pirátské a čarodějné soutěže tady pro ně jsou připravené. Dále děti se můžou nechat povozit psím spřežením, které nám jezdí po zámeckém parku. Jarmark je tady zaměřen na tradiční lidová řemesla a k tomu jako doplňkový program jsme tady pro děti připravili ukázku dřevosochání, což vlastně je dřevorubecká práce, ale není to takovéto klasické jenom řezání dříví, ale mohou vidět, jak se pod rukou dřevosochaře mění kus klády v krásnou suchu. Zoo Dvůr Králové zapůjčila na tento víkend kousek své zoologické zahrady a tak se děti mohly učit přímo od profesionálního zoolektora nebo si jen pohladit některá zvířátka. Nám sem přivezli pouze hady a agamy a taková ta zvířátka menší, spíš plaze, která mohou cestovat. Čtvrtý ročník této akce byl opravdu úspěšný. Halloween přišlo tímto způsobem oslavit opravdu mnoho mladších i starších návštěvníků. Již nyní se těšíme na další pokračování a na téma, pod kterým se příští ročník bude konat. Pro naši televizi Michaela Vlachová.